Takže čau lidi, já stávám novýho videa, no dneska hrajeme Rails of Ostra. No a my jdeme rovnou na to točím. Už se to zavírá. Tak, a je to zavřený, super. Tak si můžeme vyrazit, máme zelenou. Teď nejde, a zrovna je tam furt tak to není. Ty světla teda moc nefungují, abych proč koukám. Ten nezastavil smyčka. Vracet před výhybku. Tak dobře. Dobrý, tam se zase jako, tak. Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street and I know it's my time to go. Muglinovská. Příští zastávka, náměstí Svatopluka Čecha. Dobrý. Krásný, tak tam projel. Náměstí Svatopluka Čecha. Příští zastávka, hlavní nádraží. Příští zastávka, hlavní nádraží. Přestup na regionální a dálkové spoje. Next stop, main train station. Change for regional and long distance connections. Tak, zbrojím na hlavní nádraží. Last stop. Please exit this vehicle.